Dobrý večer, vážení diváci. Já se usmívám, protože na dnešní díl reakcí se těším. On ze začátku, uvidíte, bude vizuálně krásný. Jestli bude i obsahově, tedy do ucha krásný, to se teprve uvidí. Já vám představím dnešní hosty, teda Jakuba Jíru, jako mého kolegu, spolumoderátora. Ahoj, Jakube. Ahoj, Mirku, dobrý večer. A pak tady krásnou dámu, PlayStation Princess. Ahoj, Gabino. Ahoj. A teď první, krásný outfit. Děkuji. Čím jsme si to zasloužili? No tak jsem si řekla, že když je special occasion, že si vemu na sebe cosplay z League of Legends. Teď jsem tomu vůbec nerozuměl, počkej. To je taková hra. Jo. A to je kostým jako z té hry, já jsem cosplayuju tu postavu, ale mám ještě, že jsem kočko-holka u toho. Ty jsi nikdy nehrál League of Legends? Ne. To je hit světový, já to já hrál. Já jsem o tom čet, ale no. Já na to moc nejsem na ty hry. Každopádně si to hrozně cením, že jsi, že děkuji, jsi děkuji. Jako vážila cestu na Barando v tomhle. Děkuji, že jsi v tom nejela v tramvaji, nebo tak? Ne, taxíkem, ale mě to nevadí. Já to jsem taxíkář? Úplně v pohodě. Nebo já to ignoruju, já chodím jako ven výhradně s kočičíma ušima, takže já jsem na to zvyklá. PlayStation Princess, ty jsi zpěvačka, influencerka, majitelka známého baru na Václavském náměstí. Mimochodem, tam se pořádají afterparty po Clash of the Stars. Jo, nebo jako promítáme. Jakoby neoficiální, ale většinou jasně. Vždycky tam všichni pak jdou, nejdou na, to, na tu oficiální, nejdou, jdou rovnou do anime. Jo. Tak. A druhý host Mikuláš Trkal, ahoj Mikuláši. Ahoj. Ty jsi stand-up komik? Mhm, ano. No. No tak si máme na co těšit. Já doufám, já se nemůžu dočkat dneska. Podnikatel, partner Clash of the Stars. Oni dva jsou partneři, ale je to náš partner taky. Ne, to já jsem chtěl potom. Objeví se v Clashi určitě. Jo, věř tomu, to se stane. A vy jste dvojice. Jo. Ano. Tak, ano. Dobře, to jsem to pochopil správně. Tak vítejte. Jakube, co jsme si dneska připravili, je to teda krásný osazenstvo. No já věřím, to je jasný. Nejdřív si dáme ale reakci na aktuální témata. Jasně. Dvě reakce, které hodně teďkon jeli internetem. První sportovního typu, a to je na nedělní zápas Jirky Procházky na turnaji UFC 300 proti Alexandru Rakičovi. Asi jsi to určitě viděl. Já jsem k tomu dokonce vstával. No, a já jsem ani nespal. Taky do rána. Já jsem jednou teda udělal to, že jsem si takhle zaplatil předplatný, myslím, že to bylo $19.90. Co jsem zaplatil, byl to box klasický. A během 3 minut jsem usnul a zbudil jsem se samozřejmě až ráno, takže tentokrát jsem to vydržel za ty peníze se dívat, teda pokoupil jsem si nějaký předplatný, protože to tele teda nemám, ale O2 TV. No. My to vždycky promítáme v baru a koukáme na to do rána. Jste se dívali? Tam byl narvaný bar plný lidí, kteří se koukali na celý ten zápas. Tak super, tak máme co komentovat, tak pust ukázku. Jdeme na to. Krásná kombinace od Jiřího Procházky. Rakič ve velkých problémech. To je obrovská šance pro českého bojovníka takhle umlátit Rakiče u pletiva. Ten ale stojí. Stojí a začíná vracet, ale přepadává do toho úderu. Procházka ho dostává na zem a, tady a chce konec. Ho umlátit. Jiřina potřeboval se přetočit, aby mohl rozjet zase údery. No, to už. Rakič má obrovské problémy a teď už se skoro ani nebránil těm úderům. Jiří Procházka potřebuje dostat ten prostor na ty údery, aby dokončil Rakiče. Tyjo, teď už je každou tak, vteřinu Tak komentáře, já to pak řeknu, já k tomu taky něco mám komentáře. Jako nedal mu vůbec šanci a to, jak mu chytil tu ruku, tak to, když jsem viděla, tak jsem říkala, ty krás, to musí kurva bolet. Dobře, tak kurva, povoluju další. Byly to i zprostější, ale krátku, jako. Mikuláš. Já už si toho nechám. Ne, bylo skvělý. A jeho určitě se neptejte na zprostý slova. On, ne, no. Jakoby je dost originální. Stand-up komik, no. Já mám vybraných 10 top oblíbených zprostých slov a dneska říkat nebudu, protože to by nebyl papír, ale kniha. Jakože bych přišel se rozhodnutím mám rady, tak. No, takže to dělat nebudem dneska. A ten zápas? Já miluju ten moment, tak ho tam prostě přesně se šel utíct, on ho vzal a hodil ho, a tady budeš a já si tě teďka vychutnám. Jirka mu dal krásnou bídu a ten zápas byl úžasný, prostě stalo se, co se měl stát. No dobrá, tak jdeme. Jdeme na další video, bude to tentokrát reakce na ne sport, ale takovou jako showbiznis kauzu okolo Tadeáše Kuběnky, který hodně byl toho plný internet, plný bulvár, plný YouTube, plno reakcí. Tadeáš Kuběnka údajně zešílel, no a skončil v péči lékařů. A tady je vyjádření od jeho nejbližších Sugar Danny, Simony a jeho maminky. Tady to je.
Nicméně vlastně jste všichni asi teda zaznamenali, že teda dal ve čtvrtek ty storíčka a potom my jsme vydávali teda tu společnou epizodu, která byla týzovaná jako poslední. Potom vyjádření, které vy jste asi všichni v ten čtvrtek viděli, tak my tady tři, jak tady teď sedíme, tak jsme se vlastně všichni u toho teda vše potkali a víceméně jsme zhodnotili, že ten stav jako není úplně nejlepší. Myslím, že ti, kteří ho sledují, tak i víte, že vlastně ono toho čtvrtka na tom telefonu prostě vůbec nebyl. Nebyl na sociálních sítích a nebyl na telefonu. Tadáš prostě se jako hrozně dlouho jevil jako úplně ten nejsilnější z nás a vlastně teď nechci říct, vole, nechci říct jako a je ten nejslabší, to není o žádné slabotě, ale prostě Tadáš už jako podle mě neunesl jako tak nějak jako svůj vlastní život. Jsme asi zaregistrovali všichni tu kauzu. Gabčo. Já jsem si toho taky všimla, no. A jaký je váš názor na to a na Tadeáše Kubinku, vy se znáte? Ne? Jako někdo, my se neznáme osobně, ale jako někdo, kdo taky má problémy s vlastně mentálním zdravím a trošku chápu situace, který jako Tadeáš je. Věřím, že pro něj musí být naprosto šílená situace, že jeho nejlepší kamarádka nebo jeho partner v tom, co dělají v podnikání, v podcastech, takhle odporně hodila pod vlak. Protože tohle se tváří, že to je hrozně empatický video, hrozně jako vyjádření jeho maminky a kamarádů, ale v reálu potom byly i další stories na Instagramu od Sugar Danny, kde vlastně se z toho ještě dělala prdel, srandu, pardon. Jako... Pohodě. Myslím, že prdel nám projde. Mně všude smutný, že někdo, kdo reálně furt prostě, hej, všichni, já mám jako prostě psychický zdraví, bla, ale jim je jedno, že to, co oni dělají, dělá nikomu špatně. Reálně, když si pamatujete tu kauzu, kde ten malej kluk mu napsal jenom, že jeho fans a tady až ho vyhlásil, jeho taky nezajímalo nějaký psychický zdraví. Jako já doufám, že jako se dají dokupy, že budou v pohodě, ale přijde mi to smutný, že to psychický zdraví řeší jenom v momentě, kdy se to týká jich a ne jakoby někoho. Když to se týká někoho jiného, tak prdelky, srandičky, teď vlastně jako na tohleto, na tuhle tu věc reagoval náš kamarád Bezdeno, Balenciaga Don, a oni byli dlouho kamarádi a jenom jelikož nesouhlasil v jedné věci, tak ho Sugar Danny totálně vyhlásovala prostě úplně slohovky tohle, jenom kvůli jedné větě a říkala tam prostě věci, jenom aby mu reálně ublížila, že se neumí oblíkat, přitom ten frajer jako má největší styl, co existuje. A prostě reálně to myslí dobře a je fakt jako hodný člověk. A ona se tam do něj pustila jenom kvůli větě, že řekl, že by měla vyhledat terapii, což my všichni, shit, já bych se za to neurazila. Ty taky. Já mám v piči. To neprojde. Neprojde. No, jako terapie, já myslím, že my všichni čtyři tady bychom si nějaký jako pár hodin terapie zastavili. Určitě, že? Určitě. Ale byl tam problém to, že já jsem se jí asi půl roku zpátky zastával v jedné situaci, kde vlastně... V situaci, kde ona nějak se jako dělala si... Vlastně ponižovala význam terapie a antidepresiv a dělala z toho takový svůj osobní quirk, já nevím, jak to říct česky. A já jsem se jí zastal, tehdy dostala hroznou bídu od celého internetu a zastal jsem se jí, že je to možná její způsob nějakého vyrovnání se s tou situací. Ale nepřijde mi v pořádku se vyrovnávat s nějakou situací tím, že budu ponižovat někoho jiného a ještě ke všemu, když vím, že ten člověk má taky problémy s mentálním zdravím a přijde mi to odporný a měla by se stydět. A to už já se taky myslím, že by se měla stydět a že by se měla jako uvědomit, že všechno se netočí kvůli ní a že se vlastně někdo reálně kvůli tomu, co dělá, cítí špatně. No. No, jak ono, a jako... teď mě vyhlásí určitě, vyhlásí tebe, bude milion stories. No. A je jedno, jestli třeba prostě je to blbost. Jakube. No, je pravda, že oni vlastně spousta veřejně známých osobností se k téhle kauze vyjadřovali. Viděl jsem něco i od Dominiky Myslivcový, která jako říkala, že Tadeáš nadával na její miminku, ale nevím, když se jí narodilo dítě, tak jí na ní nějak nadával a že vlastně řekla, že tohle to vlastně má za to, že to je karma. Pak vlastně Sergej Barakuda, obrovská kauza, že o kterou Tadeáš taky vyvolal. To jsme tady řešili. On nařknul z toho, že mu prováděl orální sex nebo nějak tak to tehdy bylo. Prostě oni mají rádi dramata, ale jako a ještě vlastně Verča Biasol, že jo. Jako těch... Ten podcast se doslova jmenuje Kontroverze. Já chápu, že se pouští do kontroverzních témat. A chápu, že to nikdy, ne vždycky to sedne každému. Ona de facto jejich content je jenom o řešení ostatních, když se jim něco prostě stane, nějaká kauza a je jim úplně jedno. A většinou se k tomu vyjádřou tak, že těch lidí dělají totální chuje.
Hele, já nevím, člověče, na tenhle ten názor, já samozřejmě nevím, co tomu Tadeášovi jako bylo, je, nebo co způsobilo to, že skolaboval. Já doufám, že jako brzo se dá do pořádku, jo, že mu doktoři prostě pomůžou. Můj názor je, že jako hold prostě duševní problémy, psychický problémy můžou potkat každýho, jo. Nikdy neví, co to spustí, rozchod s přítelkyní nebo s přítelem, že jo, nebo prostě úmrtí někoho v rodině, nebo prostě je toho na tebe moc, ale je pravda, že on je jako kontroverzní, ta Sugar Danny taky jako najíždějí do lidí, ale já totiž nevím, jestli to spolu souvisí, víš, ten jeho zdravotní stav teďkon psychický s tím, co dělá s tou prací, to nevím. To nevíme, ale nedozvíme se, to tam je problém spíš jenom to, že, no, ještě úplně jinak. Já doufám, že to dáš, bude brzo dobře. Já doufám, že brzo bude zase zpátky na nohách a že zase bude silnější než předtím, bude to skvělý. Já věřím, že mu bude dobře. A doufám, že se nenechá od těch lidí, co jsou mu nejblíž, nakecat, že to bylo nějakým způsobem jeho vina, nebo že to je na něm a že by se sebou měl pracovat. Měl by pracovat se svým okolím a jeho okolí by ho mělo podporovat v tom, že mu není dobře. Ne, když se bude jako postavit tvoje okolí, tak člověk začne o sobě hrozně pochybovat, no. Jo, a stáhne ho to ještě jako níž. No. Já doufám, že mu to pomůže a že třeba si, že jako takhle, každý můžeme být lepší člověk a že i jemu to pomůže a že si řekne, třeba, že se najde v tom. Jako já mám třeba, všichni moje zaměstnance, my všichni máme psychické problémy, jo, mám tam holky prostě s různýma diagnózama a prostě není to o tom, že jako jsme vždycky všichni dokonalí, ty prostě psychické nemoce vedou nějaký, jak to říct, ty psychické nemoce prostě mají nějaký, nejde to racionálně vysvětlit. Prostě se člověk občas zachová úplně nepochopitelně a pak je mu to třeba líto a je jako důležitý si to prostě odpouštět a netopit se v tom a snažit se jenom být lepší. O to bych přála jenom. No jasně, tak já myslím, že si tady všichni přejeme, aby prostě ten člověk nikomu nepřeje nemoc, že on byl blbě, že jo, a ještě ty jako psychické problémy, to člověku je fakt jako zlé, že jo. Že prostě... Tak a přeje docela zářný příklad toho, jak se to správně má dělat. Jak řekla, tak má spoustu zaměstnanců, kteří mají problém sami za sebou, se svojí hlavou. A nikdy v životě jsem jí nevěděl to vzít a použít to proti ním. Naopak, když tady jsou její kamarádi, jsou to zaměstnanci, tak je bere jako kamarády a v situacích, kde jim není dobře, jim dělá všechno pro to, aby jim pomohlo a aby jim bylo líp. Tak to do prčic má být a ne, že nahraju podcast s jejich mámou o tom, že oni máme hroznou starost a pak si z toho dělám prdel v bazéně. No, jako ona jako... to říkala, že jako, když zjistila, že má nějaký problém, že to hned jako, že marketingově, to by mě ani nenapadlo. To je hrozný. Jo, můj pes třeba například měl před třema měsícema rakovinu a kdybych to dala na TikTok, tak by to taky mělo boom, jenže mě přišlo jako hrozný využívat nějaký neštěstí, který jako mám ve svém životě nebo někdo něco má v mém životě a díky tomu se jako tahá to na ty socky, prostě nepřijde mi to úplně hezký a nemyslím si, že i když jako tady já řekne jo, klidně to použij, že jakoby ho to netrápí třeba. Tak, Kubo, dál. Tak a dáme si pro změnu něco veselějšího a Kubo, je to konečně jedna z prvních reakcí na naše hosty, konkrétně na Gabču, na PlayStation Princess a na její asi nejsledovanější písničku na jejím YouTube kanále, která se jmenuje Lovely Bitch. Co na tohle říkáš, Mirku? Tak hele, takhle, můj šálek kávy, to není tahle ta hudba, ale chápu, že to má svoje obdivovatele. Co si pouští šálky? No tohle třeba. Jo. Tohle jsem si pustil, ale rap jako. Já jsem Gabčin největší šálek na tom světě. A přísám bohu, já znám celý její poslední album Cyber Pokémon, což nejde na Spotify, tak znám celý nás paměť a použím si to v autě i sám, jako, protože chci, pač mě to obalí. Když jste spolu, tak mi to teda... Ale když jsme nebyli, tak jsem to furt poslouchal. Já to jako cením, myslím si, že Gabča je jedna z nejlepších raperek na české scéně. A věřím tomu aktivně. Zrovna tohle byl můj první song, kde jsem ještě nevěděla, co jako actually dělám.
je to můj první song. Mělo to takový hype, protože na to reagovali i nějaký youtubery, no tam se to pak jako přeto... Já si nejsem jistá, jestli to je úplně vhodný tam, protože tam... Tam je část, kdy se propíchává krk. No dobrá. Já mám jako novější songy a ty, za ty jako by si víc stojím. Tohle byla prostě můj první ever, co jsem vydala. Je to jako, tak doufám, že jsem ti nenaštval, že ne, to je šále kávy, ale já... Ne, to je v pohodě. My jsme to čekali, že to bude tvůj šále kávy, my jsme doufali, že... Ne. Protože aktivní fanouška. Duší rocker, jo, takže já si pouštím prostě rock. Já měla nu metalovou kapelu. Jo. Jako typu Limbisky, taková akorát volčičem. Ale jako je to hrozně úspěšný, jo, jsi známá, jako lidi na to koukají, mají tě rádi, no. Že taky to je kontroverzní, protože je to jako, když dneska dělá rap, tak samozřejmě na to má většina lidí svůj názor a nedokážu se přenést přes jako to, že by ženská dělat stylu. Já jako dělám i jako na drum and bass, dělám i jako, zpívám i jako v angličtině, češtině a španělštině. A tohle je zrovna takovej ten styl, co jsem dělala předtím a teď mám podle mě lepší. No dobře. No ne, tak jako když člověk něco tvoří, no tak prostě tvoří, ty jako jdeš z kůží na trh, teď doslova teda tam je kůže na trhu. No, no to nesláš, to je záběr. To a jako to si zaslouží obdiv za první a za druhý, když se mu to daří a najde si svoji komunitu, prostě svoje diváky, co se ti podařilo, tak je to jako úspěch, takže jsi úspěšná. Hele, a to, že tě někdo nemá rád, že mě to se to někomu nelíbí a tak, to potom taky víš svoje, veď, Mirku. No já jako... Počkej chvilku, prostě je, no tak když jsi ve hřeně známý a když zkouší na trh jako zpěvák, moderátor... Nemůžeš se zalíbit všem, prostě to není reálně se zalíbit no, všem. Nemůžeš vůbec takže jako než se zamizovat na ty, co tě nemají rádi, tak je lepší no, s tím. Já jako já dělám... Se povedlo jenom jednomu člověku, to je Jiřině Bohdalovi. Co se jí povedlo? Že jí mají rádi všichni. Nebo Lucie Borejová možná. Karel Gott, to jo. Na mě jako Karla no, mají úplně rádi všem. Já neznám nikomu, kdo řekl. Já taky neznám. Slyšel jsem pár lidí, kteří měli problém s jeho minulostí za totalitního režimu, ale... Jako, to já jsem neslyšel v životě nikoho nadávat. Tak kdyby tady byl Matouš Kaluba, tak dostaneš přednášku, kámo. No, to... tak ještě, že tady Matouš není, že? To je dobře. To je ten pošuk, co přiběh na tu tiskovku, nebo co vzal mi tam mikrofon, začal tam vyprávět nějaký své moudra. No, že ho máš jít do Barbory. Co? Do soudkyně, že ho máš obsadit. Jo, tohleto, no, já jsem se mu snažil, ale to bylo přímým přenosu, já jsem se mu snažil vysvětlit, že už to netočím asi 4 roky, jo, že není kam ho, ale on to odmítal jako poslouchat. Já jsem to viděla, no. 500 tisíc, no, asi to má. Musíš to navést prostě. Není cestě svět? Já budu soudkyně. Dáme to spolu, Mirku. A já budu Barbora, ale nebudu soudkyně. Ty budeš souzená, já budu advokát a on bude soudce, to to dopadne. No a Matouš bude konečně se mu splní jeho sen. Ale ty bys se zdivil, ale on vždycky, když má náš kamarád Max Green nějaký problém, tak on napíše Matoušovi a on udělá přesně jako vyjádření, jako pro exekutory, pro cokoliv a on to v normálně... Oni mu chtěli sebrat nějaký, jak to bylo... invalidní důchod a on normálně tam šel s nima a vyhádal to. No. Dobrý, hele. Byl tady taky vlastně z X-Holaky z tehdy, dávali kytku, pamatuje si to? Jo, tohle, to je ten... Ten malej. Máš pravdu, X-Holaky si pamatuju, Max Green... Měl zápas dával... vlastně s malým Zmiozelem, což je... Jo, dávali tady kytku, ale ona se netvářila úplně jak nadšeně, takže nevím, jak to... Tak pak skočila po tobě, že jo? To není pravda. Dáme si takovou společnou reakci na oba dva naše hosty, Gabču i Mikyho, kde se společně dohadují na videu, jaké si dají jídlo, ale Gabča se furt nemůže rozhodnout. Kam půjdeme jídlo? Cokoliv mě to je, no. Tak sushi. Ne. Tak Čína. Taky ne. Tak co, ale to venezuelské jídlo. To jsem měl včera. Takže česká. To je zase moc těžký. Tak vole... Dám si sušenku. Ne, to je hnusný. To suši. A na co máš chuť ty? Hele, mě je to fakt jakoby jedno. Že mi prosíš to kuklo, no, tak... Je to jak asi. A na co máš chuť ty? Hele, mě je to fakt jakoby jedno. Že mi prosím trochu pomoct. Je to jako no, zajímalo? Zkusím. Tak jdeme na suši. Jdeme na suši? Lásku. Tak jo.
Ale co máš chuť ty? Hele, je to fakt jako by jedno. A nakonec jste skončili na suši, no. Tak chci suši, ne, nechci. Chci vietnamskou, ne, to nechci venezuelskou, nechci českou, nechci. Co si teda dáš, mě je to jedno. Nejhorší argument, která ti žena může dát na tady tu otázku, kam půjdem na jídlo, je kamkoliv jenom chceš. Nebo co by se zdal, to já si dám cokoliv, bude chtít, protože jsem obézní s ním všechno, probaží to vidět, ne? Ale tady je problém, protože nemá chuť vždycky na všechno. Já jo, protože jídlo. Já s tím mám fakt problém, no. No. Ty nejíš. Ne, že nemůžu se rozhodnout. Jako já vím, že astrologický znamení jsou blbost, ale já jak jsem váha, tak tam je to fakt sedí. Já se řídím instinktem. První věc, co já si řeknu, tak to je to správně. A jakmile začnu to rozmýšlet, tak je to úplně... Můžeš to doříct. Ale díl vybíráme jídlo, než jíme. Jídlo, takže, ale jako, stojí to za to. To je jako povaha, že jsi prostě nerozhodná, že jezdí na kovovým objezdu dvakrát dokola, než se rozhodneš. Nemám ani řidičák, to by bylo nebezpečné, ale já prostě to první, co mě napadne, to je to správné, to je instinkt. A jakmile začnu na tím moc přemýšlet, tak, jakoby, tak je to prostě pro mě šílen, no. Hodně věcí to tak mám, takže já vždycky, tak tohle, tohle a už jdu, nerozmýšlím. To bylo mimochodem autentické video, to, to se reálně stalo. A je to dost častá situace. Ale ty teda opravdu miluješ? No samozřejmě. Dobře. No na koleno bych se, jasně. Protože... Nejsem vůbec legálně vázaný to říct. Tak... ne, ale samozřejmě, když... No. Jak jsme se to učili? Miluju. Už je tohle dobro. Říkaj to znovu. Ne, samozřejmě. No tak jo, tak hele, hezký, ne? Tak by se chlap ženský měl chovat, ne? A ty máš nějakou to drahou? Slečnu? No. No mám, už přes 3 roky. A to je krásný. Amerku, co ty? Menší pauzičkou. Ale člověče, sleduješ Blesk někdy a takhle? Já nemůžu. Já jsem viděl nějaký hrodí. Já tam jenom koukám, když otočíš Blesk a otevřeš, tak musím to inzeráty a ty na hodinky. Ne, myslel jsem jako na webu, víš? Já jsem viděl nějaký hrotíky. Jako online, jako s Agátou a tak. Já bych to teďko nechal bez komentáře. Dobrá, bez komentáře. Sakra, jsme ti chtěli udělat hezký zhlédnutí, no tak nic. Já si myslím, že to stačilo, že na to stejně nebude reagovat. A třeba nějaká další na obzoru, že na co? Víš, že nejsem sám, nikdy. Ahoj, výborně. No. Tak my jsme se tady minule bavili s Honzou Brunslíkem o tom Badu, že a Tindru a tady těch věcech. Jako... Ivana. Iva Brunslík, jo? Iva Brunslík. Já jsem se divala, že Iva přišla jako on. No. Jinak je ona. Jak tady vlastně byly ty dva Honzové, si pamatuješ, Jan Rybka a Jan Brunslík, no. Tak on, Jan to, Brunslík Iva. To má tak, že on si říká Iva a chodí v šatech občas. Že to já vím a on ještě někde, oni mi pak posílali spoustu zpráv, že moderoval nějaký prasácký videa nebo co. Jo, to byl ten Linux Drak, nebo jak se to jmenuje? Ani nevím. Jo, ne, jo, pak jo. Mi to psali nějaký lidi, ale... On má obrovské množství kauz, ale reálně to je... No nějakou kauzu, nějakou kauzu. Poblil turistu, teď ho strazilo kolo. Minulý týden, teď byl prohlášený 3 dny za mrtvýho, takže se ožil. Ne, musím jenom říct na Honze Brunslíka, nebo Ivu Brunslíka, Brunslíkovou, já nevím. Je to v realitě, jakmile se vypne kamera, je to velmi milej, poměrně citlivý a chytrý člověk. Jo, není, zase je to ten život za kamerou, já musím ale říct, jako že vpůjde, jsem byl mile překvapený tím, že to není takový debil, jako se na internetu říká. On jako prostě jenom má takovou povahu, že... Jo, on je nevinár, on používá pronouns ona i ona, takže jakoby, jenom aby, já ho teď budu říkat on. On prostě jenom přitahuje nějak ty kauzy prostě, nebo jemu se dějou reálně ty situace, on to nehraje, jemu, on reálně jenom je a najednou do něj narazí kolo. On jenom jako se opije u nás, pak jde do tramvaje a reálně jenom se mu stane to, že se mu udělá špatně a někoho pobleje. Jako reálně se mu to děje. Prostě on... No vidíš, já jsme měli lidi co drbat, no. Ale no, jako... Ne, tak když máš, on je jeden z těch, já nevím, jestli to znáš, to povolání, už jste se o tom bavili možná minule, tak on je real-time streamer, to jmenuje? Irelo. Že prostě real-life streamer, Irelo, to je jedno. Ale to znamená, že má non-stop zapnutou kameru a všude, kdo chodí, tak má prostě na sobě namířenou kameru. Jasně, že se ti potom dějou takový zajímavý věci, že lidi třeba vidějí, kde seš a jdou třeba jako něco to řešit. No, nebo mu udělají nějaký nasvaly. Spíš se ty věci jako dějou třeba všem z nás, jenom nemáme na sobě kameru, non-stop. Ano. Mě se dějou taky furt věci. No, já vám budu jednou vyprávět, co se mi stalo všechno za tenhle ten poslední rok. Já jsem třeba jako 50 let žil normálně a pak se mi stalo za jeden rok, což je, pak jsem potkal Clash a Hanichovou a tak a Jiru a za rok se mi stalo věci jako třeba za poslední 30 let, ne, tyjo, tak to je dobrý. A když je 2,50? No, 55. Není.
Bych neřekl vůbec takový. Že jo, já bych řekl 29. Jako junák, no. 30. To je dobrý, řekni to nějakým kámoškám. Ale další. Není problém. Akorát všechny, se všema jsem musel přerušit kontakt kvůli přítelkyni, takže to neřeknu už nikomu. Ale každopádně dáme si další reakci, tentokrát na Gabču, a to bude ústřišek z úvodní tiskové konference Clash of the Stars 6, kde měla zápas a měla tam i takovou trošku ostřejší výměnu se svojí soupeřkou Satnady. Pojďme se na to podívat. Každopádně vyzvala jsem Satnady, protože se nemáme už dlouho rádi. Dokonce mi naběhla do mýho klubu a tam jsme se docela pofajtili. A já jí chci dát do huby prostě. Přímo k věci. Ale jenom jsme ji nechali vyhodit z našeho klubu a jinak jako internetový, no. Takže se vidíme poprvé takhle face to face od té doby. Tam naběhlo hrozně moc lidí a nenechali nás jakoby se poprat, takže tohle to je prostě potom a je tam hodně emocí, z mý strany minimálně. Já jsem naprosto unavená z těch keců, Borka chce fame a vůbec to nebylo tak, jak jsi říkala, vystartovala si po mně, mlela si sračky, mleš o mě sračky pořád, pomlouváš mě, šíříš o mě lži jenom kvůli tomu, že chceš fame. To je pravda. Samozřejmě, jak jinak. A mám od tebe zprávu na Instagramu pár měsíců před fightem, ať se stavím, zpromuju ti třeba bar. Pak najednou jsi řekla, že prostě, když jsem tě neodpověděla, tak prostě why not to udělat tady tou cestou, takže jestli chceš fame, já chci prachy, já mám ráda prachy, takže se tady ráda tady tou zúčastním. Ty jsi ten fame taky chtěla, protože jsi šla do Lighthouse, ne? Ty jsi ten film taky chtěla, ne? Protože jsi šla do těch reality show a do prostě na ty králu. Je to moje práce, zlato. Taky moje bude, uvidíš. A já chci říct, že jakoby v zápase s Hankou, já jsem vůči ní měla respekt, já jsem k tomu přistupovala zodpovědně a profesionálně, protože ona je profík ve své práci, ale tady to je prostě čistý bizár, takže jakoby přistupuju to k tomu stejně. Jo, určitě trénuju, určitě se budu snažit, ale vůbec tady to nemůžu brát vážně, tady to je cringe, jako. Nikdy nikoho nepodceňuju, ale určitě se to týče nějaký... Takhle se tam holky hádali. Takhle se tam hádali, jak to dopadlo nakonec? Hele, jakoby dali jsme si fight, pak jsme to vlastně už nechali být a jakoby se neřešíme, jakoby byla to... Prostě jsme jako přehnaně reagovali obě dvě a prostě to bylo vyhrocen, ale jako ten fight to vyřešil, ona vyhrála a that's it, jako nemám vůči ní, to jsme si už vyřešili. Tiskovky, to bývá jako jasná se dělá. A já jsem jako tam byla poprvé v životě, takže jsem jako byla docela taková, že jsem ani neřekla to pořádně tak, jak jsem to chtěla říct a ve finále jsem jako z té první tiskovky neměla úplně dobrý pocit a pak jsem se rozhodla, že už do ní nepojedu. Pak jsem na výpadek, jsem po ní hodila boty a ty ránka prdel a po třetí už jsem ji vůbec neřešila, protože to bylo a já a ona a... Dobrý. Miky. Já jsem, to byl velmi zajímavý měsíc v mém životě tohle. To bylo fakt zajímavý, no. Protože ona, Satnady, je moje kamarádka, už asi dva roky, tak jsme se jako bavili dřív. Takže já jsem, jako já jsem vlastně stál u té klece a koukal jsem na to, jak holka, se kterou začínám randit, prostě tříská do držky mojí kámošku. A předtím po ní házela boty a... Bylo to velmi zajímavé. A to byl taky super den. Aktivně věřím tomu. No já si myslím, já jsem přesvědčená, že Kutka si to zaslouží a nechápu, proč lidi se tady hodně. Je to hrozný degeš, který vyloženě uráží ženy. On je pozdrav koše, že jo? Já nepůžu do kleče, akorát s tím. A Jakuby jo, Miky versus Kutka. Kdybych dostal kilo, pokud si někdo zase půjdu do kleče, tak už se nemusím bejt vůbec. A já jsem na té tiskovce taky seděl, tam přivedli toho Bejra, který pak nechtěl vůbec boxovat v Kazajce s Věrací. To mě strašně mrzelo, já jsem se těšil. Já jsem se těšil, že se podívám na to, jak se zaboxuješ. No já taky, ale on jako nic, že jo, tak já jsem čekal, že on vyletí v první 30 vteřinách. A pak bylo největší štěstí, že ho odvedli včas hned z té klece, jinak by ho tam dobil ještě Leo Brichta, který se mnou komentoval, ten měl extrémní nervy. Poslední video, protože ten čas s váma hrozně rychle letí. Hodně moc kecáme, tak si dáme poslední video. A bude to reakce na Mikyho podnikatelský talent. Tady to je. Takže teďka jsem v srpnu dal výpověď z práce. Jedna, která kvůli tomu, že už jsem mohl, vydělával jsem dost. A druhá kvůli tomu, že moje kolegyně byla tupá p***a. Sorry, můžete si pípání. Bylo to víc než 100 tisíc. Bylo to víc než 150 tisíc korun za jeden měsíc. Za to, že jsem prodával, nebo dával slevový kód na Robertky. Což dělám do dneška.
A dělá to do dnešní legendy. A to je dobrý, ne? To jsem no, musel se. Jako nějak se živit musím, já věřím, že to je lepší, než promovat nějaký HHC, CBD produkty nebo něco takového na Instagramu. Já prostě a ty mám... dildo jsou dobrý, najdete si jeho kód? No. Děkuju, jo. Mám rád, dobrý. Já jsem, hele, byl to dobrý měsíc, ano, mám aktivní spolupráci s firmou sexshop.cz, mám tam svůj slevový kód, přes který prostě pomáhám lidem cítit se šťastně, když se setmí. Hele, přátelé, já bych to touhle krásnou větou dneska ukončil. Pomáhejme lidem být šťastní, když se setmí. Pomáhejme si navzájem být šťastní, když se setmí. Hele, Gabčo, Miky. Nebuď dyk, kup si dyk. Gabčo, Miky, díky za to, že jste přišli. Díky za pozvání. Taky děkujeme, užili jsme si to. Měli jsme tu víc reakcí, ale moc jsme povídali a bylo to super. Dobře, děkujeme moc krát.